Dobrý den, vítejte u nového dílu Loxone Explained, videoformátu pro všechny nadšené partnery Loxone a ty, kteří se jimi chtějí stát. Dnes si povíme něco o reproduktorech. V tomto videu se dozvíte vše důležité o správném výběru vestavných reproduktorů, jejich plánování, optimálním umístění a především o správných boxech. Ve zkratce se budu věnovat různým scénářům instalace a tomu, čemu je třeba věnovat pozornost. Kromě toho vám poskytnu užitečné tipy, jak se vyhnout chybám při plánování a instalaci. Takže zůstaňte v pozoru. Ale než začneme, vždy oceníme palec nahoru, odběr a zapnutá oznámení. Jdeme na to! Nejprve bych se rád zaměřil na výběr správných reproduktorů. Konkrétně dnes hovoříme o vestavných reproduktorech, tedy o Install Speaker 7 nebo Install Speaker 10. A o tom, zda byste je měli kombinovat se subwooferem či nikoliv. Reproduktor Install Speaker 7 je vybaven 7-palcovou zvukovou membránou, jak už název napovídá. Tento reproduktor nabízí vynikající zvukové vlastnosti a je ideální pro menší až středně velké místnosti, jako je kancelář, koupelna, ložnice a podobně. Pokud tedy máte místnost, kde chcete dobrou kvalitu zvuku, aniž byste se pohybovali v prémiovém segmentu, je Install Speaker 7 tou správnou volbou. Pro ty, kteří touží po skutečně špičkovém zvuku, nabízíme reproduktor Install Speaker 10. Tento 10-palcový vestavný reproduktor je ideální do místností, kde si chcete vychutnat tu nejlepší kvalitu zvuku. Reproduktor Install Speaker 10 poskytuje působivý zvukový zážitek, který uspokojí i ty nejnáročnější posluchače. Oba modely jsou vynikající, ale Install Speaker 10 posunuje úroveň výš a nabízí nezapomenutelný zážitek z poslechu. Install Sub 10 vylepšuje vaši audio instalaci a výrazně zlepšuje kvalitu zvuku. Subwoofer se specializuje na přesnou reprodukci nízkých frekvencí, což znamená, že zesiluje basy a poskytuje plnější a pohlcující poslech. Začleněním zařízení Install Sub 10 do svého audio systému zajistíte, že naplno využijete potenciál svých reproduktorů a vychutnáte si každou nuanci hudby nebo filmu. Nyní vystává otázka, kolik reproduktorů vlastně potřebujete na jednu místnost? Existuje jednoduché pravidlo, které vám pomůže určit optimální počet pro dosažení nejlepšího zvukového pokrytí a kvality. Doporučujeme jeden reproduktor na každých 15 metrů čtverečních. V místnosti o rozloze 30 metrů čtverečních tedy doporučujeme 2 reproduktory. Nezapomeňte, že důležitou roli hraje také geometrie místnosti a individuální uspořádání. Umístění reproduktorů je pro zvuk zásadní. Zde je několik užitečných tipů, jak optimálně umístit reproduktory. Pokud je to možné, umístěte reproduktory na strop symetricky, aby zajistili rovnoměrné rozložení zvuku. Zabráníte tak tomu, aby zvuk převládal na jedné straně místnosti. Počítejte s dostatečnou vzdáleností od stěn. Dobrým vodítkem je udržovat reproduktory ve vzdálenosti asi 1 metr od stěn. To pomáhá minimalizovat odrazy a stojaté vlny, které by mohly negativně ovlivnit zvuk. Pokud do každé místnosti instalujete pouze jeden reproduktor, umístěte jej doprostřed, tím zajistíte rovnoměrné rozložení zvuku. Nestresujte se však příliš počtem a umístěním reproduktorů. I když se nebudete moci 100% řídit našimi návrhy, dosáhnete určitě skvělého zvukového zážitku. Vestavné reproduktory mají všestranné využití a lze je použít v různých situacích. Pojďme si je projít. Klasická stropní instalace, nástěnná instalace, volně stojící umístění v místnosti, venkovní použití, vlhké prostředí, například sauny, nábytek a skříně. Pojďme si krátce zmínit venkovní použití nebo saunování. Naše reproduktory mají certifikaci IP53 a IP54, což znamená, že je lze bez problému používat v chráněných venkovních prostorách. Satellite Speaker IP64, jak název napovídá, má certifikaci IP64, ale lze jej použít i v nechráněných venkovních prostorách. Pro použití v sauně doporučuji vzhledem k vysokým teplotám používat naše pasivní reproduktory, protože elektronika se na rozdíl od reproduktorů Master Client nenachází přímo na reproduktoru. Naše pasivní reproduktory vydrží teplotu až 70 stupňů Celsia, takže jsou ideální pro umístění pod lavici v sauně a zároveň poskytují vynikající zvuk. Významnou roli v kvalitě zvuku hraje správný box. Existují různé možnosti instalace. Začněme podhledy. U stropních konstrukcí, které umožňují výměnu vzduchu, jako jsou právě podhledy nebo akustické stropy, důrazně doporučujeme použít box. Bez boxu hrozí akustický zkrat. A co je to vlastně ten akustický zkrat? K akustickému zkratu dochází, když se zvukové vlny z přední a zadní části reproduktoru smíchají. K tomu dochází, pokud zvukové vlny neodděluje žádný box. V důsledku toho se zvukové vlny částečně vzájemně ruší, což vede k výraznému zhoršení kvality zvuku. Zvuk je slabší, méně čistý a ztrácí hloubku. Pokud je podhled uzavřený, což je častý případ, a nedochází k výměně vzduchu, box nepotřebujete. V takovém případě uzavřená konstrukce stropu zajišťuje oddělení předních a zadních zvukových vln, čímž vzniká čistý a silný zvuk. Správným rozhodnutím, kdy použít box, zajistíte, že vaše reproduktory budou mít nejlepší kvalitu zvuku. Je také nezbytné zajistit, aby podkladová konstrukce byla stabilní, v ideálním případě dokonce dvakrát vystužená. To platí jak pro reproduktory Install Speaker 7, tak pro reproduktory Install Speaker 10. U zařízení Install Sub 10 je to jinak. Na rozdíl od našich vestavných reproduktorů vyžaduje Install Sub 10 box ve všech případech. Ale pozor, zde budete potřebovat kryt na míru s objemem alespoň 30 litrů. Jak ale takový instalační box postavit? Je to vlastně docela jednoduché. Jak již bylo zmíněno, alespoň 30 litrů objemu. Vhodným materiálem je MDF deska. Poté zkonstruujte pevný box, který je bezpečně spojen se stropní konstrukcí. Přidejte nějaký izolační materiál a můžete začít. Jedna důležitá poznámka. Doporučujeme použít jiné šrouby pro mřížky, které lépe drží v sádrokartonu. Šrouby, které jsou součástí balení, jsou určeny pro dřevěné boxy. Pro betonové stropy je k dispozici speciální vestavní box, který se při stavbě zalévá přímo do stropu. Tento Concrete Backbox je k dispozici pro náš reproduktor Install Speaker 7 a brzy by se mohl objevit i produkt pro příslušenství k reproduktoru Install Speaker 10. Stále častěji, zejména v komerčních instalacích, se vyžaduje povrchová instalace. Proto jsme pro naše 7- a 10-palcové reproduktory vyvinuli box pro povrchovou montáž. Pokud chcete instalovat Sub 10 na povrch, můžete použít také náš box pro povrchovou montáž 10-palcového reproduktoru Install. Tato kombinace funguje dobře i z akustického hlediska. Reproduktory lze samozřejmě nainstalovat i do stěn. Stačí postupovat stejně jako při instalaci na strop. Malá rada? Nejlepší je instalovat reproduktory v úrovni uší. Nyní přejdeme k volně stojícímu umístění v místnosti. Volně stojící umístění je pro Install Sub 10 obzvláště vhodnou volbou, protože nízké frekvence jsou nesměrové. Nízkofrekvenční zvukové vlny nelze snadno lokalizovat lidským uchem, takže umístění subwooferu v místnosti není tak kritické. Z tohoto důvodu jednoznačně doporučujeme náš box for Install Speaker 10 pro 10-palcový reproduktor Install Speaker, který je pro náš Install Sub ideální. Ale pozor, tento box musí volně stát, nesmí být namontován na strop nebo stěny. Pokud chcete reproduktor Install Speaker 10 umístit volně v prostoru, lze ji také nainstalovat do vhodného boxu. Teď to začne být zajímavé. Stručně probereme instalace na zakázku, například v nábytku. V případě minimalistického designu lze reproduktory instalovat za látkové potahy nebo podobné materiály. Je však důležité, aby materiál použitý na potah neměl negativní vliv na zvuk, což znamená, že by neměl být příliš tlustý. Subwoofer může být také integrován do nábytku a může být dokonce umístěn směrem dolů k podlaze. V takovém případě byste měli zajistit, aby mezi subwooferem a podlohou bylo alespoň 10 cm místa. Nyní se krátce podíváme na instalaci a zapojení reproduktoru. Je důležité, aby místo, kde je reproduktor namontován, bylo stabilní a nedocházelo k vibracím. Doporučuje se také umístit do otvoru pro reproduktor kus izolačního materiálu, ale dávejte pozor, aby se kabel ani izolační materiál nedotýkaly zadní strany membrány. Pro zapojení reproduktoru Master Client jednoznačně doporučujeme použít náš kabel Loxone 3. Jak odizolovat vodiče a jaké délky se doporučují pro čistou instalaci, se dozvíte v krátkém videu, které naleznete v odkazu níže. Pro pasivní reproduktory doporučujeme použít reproduktorové kabely s průřezem 2,5 čtverečních milimetrů. Shrnuto podtrženo, při instalaci se ujistěte, že je zapojení jasně a přehledně zdokumentováno, protože většina chyb vzniká právě při zapojování. A to je pro tento díl seriálu Loxone Explained vše. Doufám, že jste se dozvěděli mnoho nového a budete se cítit jistěji při plánování a instalaci reproduktorů. Pokud máte nějaké otázky týkající se systému Loxone či audia, neváhejte je zanechat v komentářích. Rádi zodpovíme všechny vaše dotazy. Pokud se vám toto video líbilo, budeme rádi, když nám dáte palec nahoru. A aby vám neuniklo už žádné video, přihlaste se k odběru našeho kanálu. Děkujeme za sledování a uvidíme se zase u dalšího videa.